Jak podpořit návštěvnost krajských kulturních a historických památek a zároveň dbát na ekologičnost dopravy? To je výzva, nad kterou se zamysleli moravskosleští radní spolu se zástupci společnosti KODIS. Výsledkem je kampaň nazvaná Lapidárně s odiskou na hrad. My jsme chtěli zpropagovat naše památky a nalákat návštěvníky na do našich zařízení, hradu a zámku. Jedná se o šest našich zařízení, když to vezmu úplně z té západní strany, tak začnu hrad Sovinec, zámek Bruntál, to hrad Hukvaldy, Žerotinský zámek, zámek Nová horka a zámek ve Fritku Od července do září ušetří při návštěvách těchto pamětihodností po polovinu vstupného ti návštěvníci, kteří se při placení prokáží platnou odiskou. Je to také pozbuzení pro to, aby lidé nejezdili jenom s okromými auty, individuální dopravou, ale právě používali veřejnou dopravu, proto ta odiska to provázání, takže každý, kdo je vlastníkem personifikované odisky jakéhokoliv druhu a vydavatele, ale s logem odisky, tak mají možnost uplatnit slevu a to úplného vstupného 50% a u rodinného vstupného také 50%. Pozor na to slůvko personifikované odiska. Nenápadné, ale pro porozumění pravidlům hry zásadně důležité. Ta karta ta odiska musí být personifikovaná, protože máme i ne nepersonifikované, takže tyto odisky nelze uplatnit. Personifikovanou odiskou rozumíme odisku, která je na jméno, to znamená, je tam i podobenka a je tam uvedeno jméno toho držitele. Ty odisky jsou různé, různobarevné, podle toho jak byly vydávány v minulosti jednotlivými dopravci, v současné době již vydává naše společnost, jsou takové ty stříbrošede důležité jejich platnost, která je na zadní straně. Spoluautoři Moravskoslezský kraj a Kodis považují letošní akci za pilotní projekt, který hodlají po vyhodnocení prvních zkušeností rozvíjet a rozšiřovat. V příštích letech by se do něj podle nich mohly zapojit i některé kulturní památky patřící městům nebo soukromým vlastníkům.